Ukejte Čus, já vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme další video ze série Kon Aqua a dneska se pobavíme opět o skaláře amazonské. Toto video už točím na podruhý, protože v prvním videu jsem je jaksi porouchal zvuk, použil jsem takový špatný kabel a bohužel mi se mi to nahrálo se strašným praskáním. Já jsem původně uvažoval, že to trošku stlumím to praskání, co to půjde a vydám to, nakonec jsem se rozhodl, že ne. Tak pojďme se podívat na skaláru amazonskou v druhém díle po několika měsících chovu. Pojďme se podívat, jak dlouho to vlastně ve skutečnosti je, co je chovám. Já jsem si vlastně vzpomněl, že jsem na Instagram totiž dával něco o skalárách. Skalára, mám to tady. 20 týdnů, to znamená 5 měsíců, jo. Ty vole, ty byly malý. Tak ty skalárky byly docela dost malý, koukám. Akvárium se dobu vypadalo ještě trochu odlišně. Ale jsem blbej, na 20 dělal 4 mé 5. No, takže 5 měsíců už chovám skaláry. To je slušný. Tak pojďme se podívat, já jsem teda myslel původně dvouměsíčním chovu. Nicméně pojďme se podívat na skaláry po 5měsíčním chovu. Sice se to nezdá, ale já už jsem teda opravdu takhle dlouho. Je to takhle dlouho, co jsem si přivezl od paní v akvaristice. A přivezl jsem si 2 velké kousky a 2 malé kousky. S tím souvisí první bod, nad kterým byste se měli zamyslet, pokud kupujete skaláry. Za A, odkud je koupíte a za B, jak velké je koupíte. Ideálně je kupte od chovatele, to je vždycky nejlepší. Vždycky si rybky kupte ideálně od chovatele nebo na burze. To jsou, nebo že vlastně na burze jsou chovatele. Takže to jsou nejlepší varianty, které můžete zvolit. Burza nebo chovatel přímo v kontaktu s ním, když budete. V ideálním případě se vyvarujte klasickým zoo shopům, nicméně není to zásadní problém, když si ho tam koupíte skalára, ale v zoo shopu mají většinou takový kousky, kde je jeden velký, jeden malej. Stejně jako to měla paní, která se dlouhodobě zabývá chovem ryb tady u nás v Hamru. Dokáže vám krásně poradit, já jsem s ním zároveň diskutoval i tu výšku, dalo se jí to v pořádku, zároveň jsem tu výšku tadyhle té nádrže diskutoval i s jinýma akvaristama, taky se jim zdála v pořádku. Takže po několika měsíčním rozhodování, protože tuhletu nádrž už mám relativně dlouho a skalárky jsem tam nasadil zhruba asi po 2 měsících až. Takže po několika měsíčním rozhodování, jestli je tam nakonec dám nebo ne, jsem je tam dal. Původně jsem tam chtěl teda dát čichavce, který jsem tam vlastně jako dal, ale nakonec jsem přeloval tady do 66 litrové nádrže, kde teďka žiju spokojený život, dva čichavčíci. Nicméně zpátky. Musel jsem přelovit čichavce, protože čichavec je prostě napadal. Nevím proč, je to spíš z toho důvodu, že čichavci tam byli zvyklí na tu nádrž a pak tam přišli vykulení skalárci. Čichavci byli takový jakoby domácí už v téhle nádrži, takže na ně prostě útočili. Musel jsem je vylovit, respektive vylovil jsem jednoho čichavce, kterého se mi podařilo vylovit a toho druhého se mi podařit nevylovilo. Ten tam byl tak zhruba měsíc a potom jednou, když jsem dělal údržbu, říkám, zkusím to ještě jednou, hele. Vzal jsem sítku, říkám, prvně jsem ji ponořil do vody, takhle jsem nabral a čichavec byl v sítce. Nevím, jak se to podařilo, nicméně musel jsem dávat i pryč tu skalku v průběhu akvária, když jsem ho lovil a potom prostě jeden den jsem přišel, skalka byla na svém místě, všechno na svém místě, kňapnul jsem ho a hotovo. Přendal jsem ho teda do 60 a teďka tam žiju spokojený život, jak už jsem říkal. Teďka se teda pojďme podívat na tu koupi těch skalárů. Jak jsem říkal, ideálně chovatel, ale za druhé byste měli kupovat stejně velké skalárky. Skalára je rybka, která by se za prvé neměla převážet dospělá. To je důležité si zapamatovat. Já jsem teda osobně myslel, že jsem tyhle ty skaláry kupoval větší, nakonec jsem kupoval menší, byly fakt malý ty skaláry, co jsem teďka koukal na to Insta Stories. Takže mi relativně dost vyrostly, o tom se ještě potom popovídáme, nicméně dospělé kusy, větší kusy by se převážet neměly. To je bod číslo 1 a za druhé nekupujte si nějaký kusy menší, nějaký větší. S největší pravděpodobností se vám stane to, že vám budou ty velký kusy napadat, ty malý kusy. Tomu se rozhodně vyvarujte, stejně jako se toho stalo u mě. Tenhle ten malý skalár si musel zvykat tak dobrý 4,5 měsíce, teďka zhruba tak 15 dní, 14 dní. Je v klidu už, zžil se. Ještě nevím, přemýšlím, kde on vůbec je. Jo, tady, teďka právě vyplaval. Takže malý skalár už se zžil a žije normálně i s těma dospělýma skalárama uprostřed nádrže. To je teda důležitá věc, na kterou byste se měli zamyslet, a to jaký velikosti skalárů si budete kupovat.
doporučuji nekupovat velký a malý dohromady, kupte si buď velký, nebo malý, ideálně když budete mít jenom malý, to je ta nejlepší varianta, kterou můžete mít. Já tyhle ty kupoval větší a narážely na ty malý skalárky. Jeden skalár zároveň nepřijímal potravu a ještě ho napadali, takže to vyvrcholilo v to, že mi umřel. Byl to první skalár, který mi pošel, je to zhruba tak týden od možná dva, od té doby, co jsem si je přivezl, a pošel mi hned. Já jsem teda místo toho koupil jiného, trošku většího skalára, a ten tam je teďka v pořádku, je to teda pravděpodobně samice, co jsem tak odpoznal během tření, a je tam v pohodě a žije si tam se všema skalárkama krásně, je teda fakt nádherně třpitivej. Nicméně, co se týče krmení, já vřele doporučuji používat hikari krmení, skalárci si na to relativně rychle zvykli. Krmení, který mají moje skalárky úplně nejradší, bacha, není mikro ve first, je to mikro pellets. Je to tohle krmení. A jako druhý krmení, který mají rádi, je Vibra Bites. Jsou dvě krmení, které moji skalárci mají úplně nejradši, teda mimo živýho to mají úplně nejradši samozřejmě. Bacha, mě třeba mikro ve first teda přijímají už, ale ten jeden skalár to prostě nepřijímal a nedokázal si na to tak rychle zvyknout. To znamená, že mi pošel pravděpodobně hlady, pak byl úplně vychrtlej a nepřijímal tu potravu prostě, když mu tam padal. Já to bohužel zjistil až pozdě, takže mi ten skalár prostě pošel. Namixoval jsem do krmítka mikro pellets, od té doby se k tomu krmení mají mnohem víc a je to úplně v pohodě. Zároveň krmím Vibra Bites už mi dochází, je to krmení, který používám docela hodně, krmím tím, jenom tímhletím krmím parmičky čtyřpruhý a můžu se potom absolutně utlout, přikrmuju tím číkavce, přikrmuju tím dokonce i neonkytosní, přikrmuju tím skaláry, přikrmuju tím všechny, krmím tím i bety třeba, takže za mě tohleto krmení můžu vřele doporučit. Mikropellets, super krmení, ale pravděpodobně byste si měli koupit větší balení, už mi taky dochází. Takže to jsou krmiva. Já dále používám ještě jiná krmiva, používám. Používám ještě tyto tři krmení. Pojďme od toho nejjednoduššího, co vám nemusím vysvětlovat. Diana Gamarus a Garana Tube. Diana Tubifex Cube. Tubifex Cube jsou nítěnky, sušený nítěnky. K tomu se skalárky nějak extrémně nemají, ale nicméně občas jim to hodím. Dále, k čemu se taky extrémně nemají, máme tady sušený gamarus, neboli sušený korýš. Smrdí to úplně neskutečně a skalárky to moc nemusí. Co ale mají rádi, je krmení pro želvy. Pokud to krmení pro želvy koupíte jen tak, tak úplně nevím. Nicméně já jsem ho dostal od tety, pak si dospletla s krmením pro betu, asi pravděpodobně, já to nepamatuju. Ale dostal jsem to od tety, že to koupila a neví co s tím, takže já jsem to teda chtěl spotřebovat, mám tam toho ještě docela dost, ale moc to nezdá, nemůže jít jim tam toho nasypat hodně. Dávám jim zhruba každému skalárku jednu tuto granulku, jednou zhruba za týden. Je to krmení pro želvy a jediný, co to dokáže tady u mě v akvárii spořádat, jsou právě skaláry. Tak to jsou další tři krmení, které já používám a teďka se pojďme přesunout na chov skaláru, na co byste si měli dát bacha a na to, co byste měli počítat s tím, když si budete chtít pořídit skaláry. Tak já jsem si jenom odskočil pro další nákupy, co se týče kyseliny citronové D-sody. Opět jsem koupil tyhle ty debilní pytlíky. Protože jsem to opět oddaloval tak daleko, že jsem nestihl koupit větší dávku, protože teďka už je to úplně totál KO ve 112, takže jsem musel prostě jít do krámu a koupit to hned. Jedině co toho točím, tak budu zakládat další směs. Nicméně, pojďme se vrátit k chovu skaláru. Skalárci, no chov. Na co byste si měli připravit, pokud budete kupovat skaláry, tak je rozhodně to, že to je majestátní, ale zároveň i pěkně agresivní rybka. Pokud máte dobré podmínky v akváriu, což počítám, že jako většina z vás, co se koukáte na ty videa, mají, tak se vám většinou budou třít. To ne, že ne. A pokud se vám budou třít, tak budou pěkně agresivní. Pokud máte teda více než pár. I pokud máte ten pár a máte tam ostatní rybky v akváriu, tak počítejte s tím, že budou pěkně agresivní. Pokud máte samotný pár, tak by měl být v pohodě. Nicméně, já mám 4 kousky, z čehož jsou pravděpodobně 2 samice a 2 samci.
Samci proti sobě pěkně šijou, to musím uznat, ale pokud není období tření, tak jsou naprosto klidní. To ne, že ne. To je vlastně jako všechno, co bych vám mohl říct k chovu skalárků. Je to prostě agresivní majestátní rybka, která má ale i svoje nároky. A na ty se teďka pojďme podívat. Skalára, jak už jsem několikrát opakoval i v minulém videu, hodně záleží na výšce nádrže a na dílce nádrže. Dílka není až za stolik podstatná, nicméně výška je hodně důležitá. Měli byste mít nejméně 40 cm vysoké akvárium. Ne, schválně říkám vodní stoupec, říkám akvárium. I když vím, že správně by to mělo být 50 cm vodního sloupce, tak říkám, že ne. Já s tím prostě nesouhlasím. Po diskuzi s ostatními akvaristama, kteří chovají taky skalárky ve 40 cm nádrži, jsem usoudil, že to nemá absolutně jako nějaký zásadní problém, takhle vysoká nádrž. Já je zde chovám sám, je to 112 litrová nádrž, která má 80 čísel na délku, 40 na výšku a 35 na hloubku. Vůbec skalárka nevadí, nepociťuju, že by to byl nějaký problém. Skalárky tam mají místa až a i kdyby měly 20 cm, tak mají pořád ještě výšku svého těla nad sebou. Já pokud si stoupnu tady v místnosti, měřím zhruba 1,70 m, tak mám 2,5 m vysoký strop, myslím. Takže se tam taky jako vejdu dvakrát. Jo, takže neshledávám za nějaký problém, že by skalárky měly mít, i kdyby měly 20 cm, což je ta jejich maximálně dospělá výška, což počítám, že časem budou mít, tak si myslím, že to nebude žádný problém a nebude to skalárkám vadit, i když nepočítám s tím, že by vyrostly 20 cm, vyrostou na plnou výšku, to každopádně, mají na to dost velký akvárium. Nicméně nepočítám s tím, že by vyrostly 22 čísel, jako udávají na rybičkách, tečka, že je maximálka. Teďka bych to odhadl na, no oni když se jako natáhnou ty ploutve, tak se všim všude můžou mít tak 12 čísel, víc bych to nehořal. Počítám, že těch 17 cm bude maximálka a víc nevyrostou. Nicméně, záleží jim i podle mě na délce, protože skalára je rybka, která ráda proplouvá po celý nádrži. Jo, rádi spekulujou, rádi se schovávají někde, takže je to rybka, která by podle mě měla mít i dlouhé akvárium. Neříkám, že takový ty kostky typu Aheim, Vivaline 150 nebo Juvel Lido 200 nebo 120 jsou špatně. Podle mě ne, podle mě to jsou skvělý akvária pro chov skalárů, protože jsou hodně vysoké. Ale pokud máte akvárium, které je 40 cm vysoké a přidáte k tomu akvárium, které je 50 cm dlouhé, tak je to prostě špatně, protože takovéhle akvárium nikdy nemůže dosáhnout hodnoty aspoň 100 litrů. Ty Aheim Vivaline nebo Juvel Lido jsou sice zhruba 50 cm dlouhé, ale jsou taky 60 cm vysoké, takže to musíte brát potaz. Doporučuji osobně nejméně úplně na hraně 100 litrů akvárium, jo. Níž bych opravdu nešel. A pokud máte menší akvárium než 100 litrů, tak vřele nedoporučuji. Podle mě tohleto akvárium, který mám já, je jasnou ukázkou toho, co je pro ně absolutní minimum, který si dokážu představit mít skaláry. S tímhletěma rozměrama, s tohletou velikostí nádrže se pojí další věc. Je důležité, abyste nepředekorovali nebo nepřesázeli akvárium rostlinkami. Akvária typu, kde máte jako rostlinky a máte jich tam opravdu hodně, podle mě nejsou moc vhodní. Samozřejmě. Hodně rostlinek znamená samozřejmě dobrou biologii v akváriu, prostě správnou funkčnost. Hodně rostlinek je základ. Nicméně pokud by jsem si představil, že mám třeba tady, který mám já rotali v 66 litrové nádrži, tak já je mám vzadu. To je podle mě ideální příklad, ale pokud je máte všude, tak nevím úplně jak jako by to klapalo. Samozřejmě skalárky si mezi tím můžou krásně proplouvat, ale v každém akváriu byste měli nechat aspoň trochu místa, jo? To je podle mě základ. Pokud necháte aspoň trochu místa, tak je to ideální. Pojďme si ukázat příklad na mojí 112 litrové nádrži. Vpravo mám hlavní dva dekorativní šutráky. Vlevo mám druhou dekoraci, která má být jakoby hlavní, mám to schválně na stranách, je skalka, která je osazená rostlinkama a blablabla, o tom dneska nebudeme diskutovat. Vepředu mám volný náměstíčko, kde je nízká kobercová rostlinka Monte Carlo. Nad ní si můžou krásně proplouvat, mám tam hromady místa. A vzadu jsou nějaký stonkový rostlinky, Bacopa monieri, Echinodorus bleheare a podobně, jo, nebo Ludviga. To jsou rostlinky, které by měly být podle mě vzadu a nemají co dělat vepředu.
Pokud máte takovýhle rostlinky vepředu, tak by bylo ideální nechat aspoň pravou část, abyste si dali třeba doleva takovýhle rostlinky a doprava nebo obráceně nechali tu volnou část, aby ty skalárky měly nějaký prostor pro plavání. Jedna věc je samozřejmě mít akvárium krásně zarostlý, ale já postupem času od té doby, co jsem vlastně měl spoustu nenáročných rostlinek, jak říkám, Echinodorus, Limnophila sessisflora, měl jsem Egeri, Denzu, mýval jsem, co jsem ještě mýval, Hygrophilu, Corymbosu, jo, a jsou to takovýhle věci, které jsem měl a vždycky, a teda pořád je i mám, ale vždycky jsem se snažil pěstovat ve velkém, říkám, čím víc rostlin, tím líp. Napral jsem to tam jednu vedle druhý a podle mě to nebylo ono. Podle mě to je takový akvárium, který je, co se týče založení, na nižší úrovni a já nedoporučuji takhle zakládat akvária. Postupem času jsem začal zjišťovat, že se mi mnohem víc líbí, když je akvárium členitý a hlavně to je mnohem lepší pro rybky. Podívejme se třeba na moji 23 litrovou nádrž, která má hromady místa pro plavání, ale zároveň je perfektně osázená, dle mého teda, a vypadá krásně. Vzadu máme vytvořenou takovou stěnu z bakopy moniéry. Vepředu po celém dnu je vlastně Monte Carlo a vpravo je kořen s kokosem, který vlastně zabírá to místo, ale vlevo má ta beta krásný prostor pro plavání. Další příklad, který může být, je 66 litrová nádrž. Vepředu mají rybky krásný místo pro plavání, jsou tam nízké rostlinky, dál tam jsou kobercové rostlinky, anobias, kryptokorinky. A vzadu máme rotaly, je jich tam napráno, dělají tu biologii v tom akváriu, je to takový ten hlavní stavební kámen, ta rotala vzadu, protože jich je tam opravdu spoustu a drží krásně tu rovnováhu, ale vepředu jsou zase menší rostlinky, prostě jak jsem říkal už, a krásně to klape a mají tam rybky spoustu prostoru pro plavání. Třeba 33 litrová nádrž, kterou tady ani nemáte teďka na záběru, no týče natočit samostatný video, tak tam je těch rostlinek opravdu hodně, nicméně uznal jsem za vhodný, že tetrazony neboli parmičky čtyřpruhý, takovýhle akvárium mají třeba podle mě rádi. Proplavávají, já to teda nemám úplně extra přerostlý, byly časy, kdy jsem to měl víc zarostlý. Takže podle mě to není až zas tak a ty rybky tam jsou hlavně vidět a můžu si mezi těma rostlinkama krásně proplouvat. 18 litrová nádrž, to samý, tam se teďka protýkám trošku se začátečnickýma problémama, nicméně je to samý, máte tam spoustu místa pro plavání, kámen a rostlinky dlouhý vzadu, malý vepředu, jo, to samý. Takže základ je, aby měly skalárky spoustu místa pro plavání a měly vysokou nádrž. Co se týče těch rostlin, tak velkou nevýhodu ve skalárkách předpokládám, že budete považovat vytahávání rostlin. Ano, skalára vytahuje rostlinky, nevím jak máte vy skalárky, nicméně pokud máte nově skalárku v nádrži a až po tom, co si ji přivezete, zasadíte nějakou kobercovou rostlinku, to je teda moje zkušenost, tak vám ji vytahuje. Každopádně vytáhne vám ji, pokud je tam relativně nově. Pokud je tam dlouho a krmíte ji hodně pestrou a hlavně kvalitní stravou, tak vám to pravděpodobně vytahovat nebude. Tohle to už je asi třetí várka kobercové rostlinky a vypadá to, že už se konečně chytne, pak jí skaláry nechali na pokoji. Takže to je další věc, která může být mínus. Psali jste mi, že i třeba velký stonkový rostlinky typu, dejme tomu, bakopa moniéry, vám může skalárka vytáhnout. Mě třeba vytahovali Limnophilu cardinalis mini, je to tak? Tak tu třeba vytahovali, jo? A dloubou tam tak jakoby do všeho, občas vytáhli i Altenantéru, nicméně jakmile ty rostlinky zakoření, tak už je všechno v pořádku, takže pokud neměníte v průběhu akvárium, v průběhu jeho běhu, tak by neměl být problém. Tohle to je všechno asi tak ke skalárkám, já už nemám jakoby co říct víc k ním. Řekl bych, že jsem řekl všechno, co jsem jakoby relativně ještě nezmínil v předchozím videu, i když něco se dohromady třelo, že už jsem něco minule i řekl, nicméně teďka si myslím, že jsem to určitě doplnil o nějaký další informace o skalárkách. No a příště se můžeme podívat třeba na nějakou jinou rybku, třeba ty tetrazony, ty parmičky čtyřpruhý, pardon. Můžeme se teda podívat i na parmičky černopruhý, pokud by vás to zajímalo, čichavec, neonky. Pokud byste takhle chtěli rybky, tak můžete. Já na Instagramu zároveň dělal takový krátký prostřihy, krátký stories, mám to i ve výběrech na určitý rybky, je tam třeba krunýřovec, plata, je tam skalára zmiňovaná, i když teda ještě ne po chovu, to jsem to udělal ještě před tímhletím chovem, protože předtím jsem ještě taky choval skaláry. Takže máte tam jakoby spoustu takovýhle rybek, myslím, že tam je snad dokonce i neonka. Takže pokud byste chtěli něco takového vidět, tak na Instagramu se na to můžete podívat. Nicméně pokud byste chtěli takovýhle další video o chovu rybek, dávám vám na výběr beta, parmička černopruhá, čtyřpruhá, neonka, čichavec. Z těch můžete vybrat, máte tady sepsaný, můžete vybrat, který byste chtěli video natočit o nich.
popřípadě bych mohl ještě endlerky, ale to nechám bokem. Toto jsou rybky, které by se mám někdy příště natočit. Napište do komentářů, kterou z nich byste chtěli, popřípadě jestli byste vůbec nějakou chtěli. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo, mějte se hezky a zatím. Čau.